Welcome to San Andreas, I'm CJ from Grove Street. Land of the heinous, gangbangers in cold heat. And Los Santos neighbors get no sleep. Beefing with anybody, competing, even police. Oh, deep in the creek. Speak up, nigga. I'm hungry. Bean rag with gold feet, blast with the flag on a strap. That's OG. Stay in shape, hit the gym, lift the weights. Get super cut a big and buff, nice and straight. You got stats, respect, weapon, skill, stamina. Čau, já jsem Kro a vítám tě u třetího videa ze hry GTA San Andreas. Naposled jsme si to tady uložili v tom domě, oblíkli jsme se a jak vidíte, CJ je doopravdy hrozně velký párátko. Jo, co si budem, prostě úplnej toothpick. Takže to chce nabrat nějaký muscles a zajedeme si tady rovnou nahoru do tělocvičny a tam se trošku rozbombíme. Za den můžete udělat určitý počet jenom jakoby cviků a můžete se zvýšit svalově jenom o nějaký level. Nemůže to být tak, že tam strávíte prostě půl hodiny v kuse a budete to úplně bombit celou dobu. To bohužel nejde, ale to nevadí. Tak, každopádně, jsou tady tři věci. Sjedeme si čtyři, pardon. Něco na staminu, něco na to, na pořádný svaly. Takže jako vždycky musíme zajet na bench a rovnou si tam nahodíme 60 liber. Jo, já jsem posranej enter, kurva. Tady totiž enter funguje, ale tady potom už zase ne. Tak a bože, to je jeho krk. Tak a vlastně musíme mačkat enter, takže teďka uslyšíte šílený klikání a cvakání. Já si to s dovolením možná trošku posunám, aby to nebylo zas tak úplně hrozný, ale asi to hrozný bude furt. Tak, jak je vidět, 60 liber je ještě poměrně v pohodě, pak to už jenom trošičku stagnuje. Svaly zvětšeny, začínáš se zlepšovat. Já ho úplně nabombím za kamerou jednoho krásného dne. A to se budete divit, jaký bude mít teprve svaly. To s ním nikdo nebude chtít prostě přijít do křížku. Tak, svaly plus plus, nádhera. Tak, neboj se toho, CJ. Ještě zvládneš, ještě. Uděláš jich 25. 25 zvládneš, ještě můžeš, co takhle 30, půjde to. Svaly opět zvětšeny, krásný. Pojď, ještě to dáš. Krása, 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 furt stoupáš, jenom víš. Míříš ke hvězdám. Možná, tak. 35, ještě jednou by to chtělo svaly zvětšeny. Výborně, tak. Necháme to být a půjdeme si trošku zaběhat. Tamto bude stejný. Akorát se bude mačkat něco jiného. No jo, jako, no. No hele, CJ jo, zase v klidu. Zas tak namakaný ještě nejseš, to budeš moc říct za chvíli. Tak, dáme si to na úroveň. Dáme úroveň 3. Pokud chceš běžet, mačkej rychle mezerník. Ano, chci rychle běžet. N a Y na změnu úrovně. OK. Tak už na to nalez. Jasně, spadnout nechcem, to by byl pěkný trapas. Tak, super, jsme v pohodě. Můžem zvýšit. Ještě žádný problém, pětka taky. Tak, zase nemůžeme být úplně vyhublí, teda asi jako. Ještě jsme v pohodě, ještě můžeš držet. Tak, jenom tu staminku trošku poladíme, aby jsme mohli běhat díl. I když nám to ukazuje, že furt teda jenom hubnem. Tak, vyčerpal jsem svůj denní limit. No a nic no. Tak aspoň jste viděli, jak to chodí v posilce, pokud jste to ještě nevěděli. Happens. A my teďka pojedeme za svítem. Uděláme ještě mise u něj. Jediný skurvený sloup na celý mapě v okruhu. No dobře, to by nedávalo smysl. No whatever. Takže jo, svíte. No, pádím za tebou, uděláme tvoji misi. Pojď. Ach jo, si myslím, že se to zastaví. Whatever. Never mind that. Jo, takhle. V klidu, holka, neboj. Všechno v klidu.
I could drive as well as CJ, man. I'm telling you. Yeah. Hey, homie, what's up? Hey, what you saying about me, fool? What's up, man? I'm saying that. The East Coast made you drive like an idiot, fool. Man, you always crashing cars and shit. And for some reason now, you back. All it is CJ drive here, CJ drive there. Bullshit. Man, why don't you just take it easy? No disrespect, man, but you can't drive for shit. Thanks, man. Nah. Say what you really mean. You such a good government, homie. You gotta ride shotgun. Show CJ what's cracking. Hey, you know something? You right. Cheers, CJ. You can drive, homie. He's tripping. No vidíš, tak jo, tak přece jenom řídit umím, že jo. Ale smoku, kde ty se tady vzal? Hele ho. Tak, zavez své kámoši na území balasů, jdeme střílet po balasech, uši. To mi připomíná jeden memík. Oh. Seriously, já to zatáčení, to mě tak sere. Už vidím ten krásný červený kroužek. Yeah, for sure, I'm ready. Carl, just concentrate on the driving, and we'll take care of the shoot. Listen to the man, fool, and try not to park us up a tree or something. Yeah, cool. The car stops, we dead meat. Ty budou mít špatný den, ty jo. Špatný den. Gengi, gengi nejsou dobrá věc. No, dobře. Jo, tady, OK. Uděláme trošku čistku. Tak, ale tohle vypadá až moc hezky na to, abych to odmítl. Takových prachů, pistole a všechno. Ale jo, neboj, svíte. Calm down. Jedeme dál, nebojte, hoši. Můžete střílet po dalších lidech. Balasech. Skurvený sloupy. Pomůžu vám trošku. Neboj. Zase udělám takovou menší čistku a najdeme další balasy, abyste byli spokojení, hoši. To není vůbec žádný problém. Tak další sloup dole, krásný, ještě se neplatí za to, že tady všechno rozbijím. To je až moc lákavý tohleto. Super, krása. Jsi hledaná osoba? Oh shit. To ne. Do prdele, palma. No, lakovna. Dobře, tak zajedeme do lakovny. To vůbec nezahýbá. Boha. No, whatever. Tak jo, hele. Dvě hvězdičky, to ještě není zas tak hrozný. Už jsem se lehl, že na tom zůstanu zaseknutý, to by mě asi hráblo. Jo, hele, první policajti. Tak já to tady vezmu s krátkou, trochu. A krásně do lakovny. Do pray and spray, anebo pay and spray, anebo spray and pain. Takových kombinací. A jinak je to za stovečku, jo. Fuuu, to je docela mastné. Jo, vůbec jsem tam teďka nevěl, hoši, úplně v klidu. Pokud spácháme nějaký zločin, hvězdičky se vrátí, kde pak? Já jsem čistý jako slovo boží, kluci. V klidu. Profesionální parking. Tak, tohle to v ruce vůbec nedržím. Tak, krásná pětistovečka, ale respekt se nám furt jako nebildí. No co už, krásná sobotka. Krásná sobota, nikoliv žádný člověk, to bych neřekl. Dojdeme si to uložit. To nám posune trošku čas. A budeme mít krásný ráno neděli. No dobře, krásný ráno. Skoro 4 hodiny, co si budem. A Rider i Sweet pro nás mají další mese, tak se pustíme opět do svíta, I guess.
Sweet! Smoke! Shit, where all the homies at? Fuck they at? Damn. Fuck it. Hey. Carl, no time to chit-chat. Been seeing a Seville family beer, work out on the street, and the boys don't like it. I'm pinned down in Seville hood, and we need a ride out of here. Pronto. Oh, for sure, man. Hang in there. Drop our image and get heated. Kluci, já už jsem vybavený z předchozí akcičky. CJ, můžeš to položit. Tak, aha, ono to není žádný auto. What fuck? Zrada? No, každopádně. Za Emmetem nepotřebujem. Potřebuju chytit auto. Akorát nevím, jestli... Ne, tohle nepůjde. Budeme potřebovat tohleto. Ale no tak. Leave me be! Dobrý. Budeme potřebovat nějaký čtyřdveřák nejspíš, protože budeme odvážit jak svíta, tak jeho ženštinu. A došlo k určitému přepadení. Sevilské gangy. Přesně tyhle ty žluťásky. Oh shit, cože? Zrada z našich? Tak, koukám, že tam pistol nedostřelí, to je krásný. Docela se těším, až budeme mít neprůstřelný vesty, protože teďka CJ kapičku dostane. Já pak v oscreenu asi udělám nějaké mise se sanitkou, aby se mi zvýšilo zdraví. Tak, přepneme si na broku. Toho posledního tady takhle odpálíme. Co? Dobře, to zabolilo trochu víc. Tak o kolik jsem kratší, neprotahujte to prosím. No, vzhledem k tomu, že jsem nevím, kolik jsem měl předtím, tak... Tak fajn. No nic, ale, půjčím si to auto. Zajedu si za Emmetem, abych měl teda stupidní pistol. Ještě policajtí. Tak to mi chybělo teda. Bacha lidi, no tak, nestojte mi v cestě. Já nechci platit stovku. Plz. Tak, svíte. Jedu pro vás. Tentokrát tam s tím autem najedu a rozsekám je, nebudu se s tím vůbec srát, abych je střílel. Jo, je to zase tady. Spadlo to. Paráda. Tak jo, tak uvidíme, kde budem. Já myslím, že bychom měli být přesně před tou misí. Krásně, správně. Namakaný bychom taky měli být. A mise by měla zůstat stejná a mám ještě zbraně z předtím. Takže definitivně super, takže jsme na tom vlastně vyhráli. To je parádička. Tak, tohle už jsme viděli. Krása. Všechno jsme viděli. Neboj se, svíte, bratříčku můj, barevný, hned tam jsem. Ještě trošku je přejedem, tak, krásný. Cože, ty ještě žiješ? Dobrý. Nějaký tactical roli. Kámo, proč? Je to vždycky poslední jeden, dva. Bože můj. Co dělám špatně? Tak zase tady vyjedou ty stupidní taxíky. I don't give a fuck about you. Prostě tě přejedu. Hajzle, stupidní idiotský blbej. Tebe taky. Tak. A teď. Teď se ukáže. Tak, přikrč se. Tak, hlavně nenápadně. Oh.
toto bylo tak těžký, složitý, nebo co jako. Tak, vem ten telefon. Hele, čirou náhodou, tady to auto přímo mám. Oh shit. Tak zpětka rychle do svý čtvrti. Svít se to bude snažit krejt, doufám. A jak je vidět, býval jsem taxikář. A docela to jde to řízení, že? Tak za chvíli jsme tam, tak hele. Tož to auto jde tak pomalu najednou. Matoucí zkratka. Tak, a jsme doma. Easy peasy chubby. I'll see you inside, baby. Man, this set tripping is killing the families. You did good back there. Hey, I'm a Johnson boy. Hey, I got unfinished business. Big love. Tak jo, parádička, to je super. Tak, hele, respekt, furt vidět není. Krása, no, každopádně. Nutnost po skoro každý misi uložit svůj těžce vydřený progres. Takže jo, pokud se vám video líbilo, určitě nezapomeňte zanechat like, komentář, pořádně odběr a my se uvidíme u dalšího videa. Tak zatím čus!